opět vyhrál vůli proti Lušňákovi. Vyložená šance, do které se nakonec dostal Vampola, který tečoval. Nastřelený potom z Modré. Teď se bude vylučovat. Brankář Mazanec rychle spěchá z branky pryč na střídačku. Teď už se ale přeruší hra. Tak nakonec ne, protože tam se Dlouhý nakonec nedotkl kotouče. Ponechaná stále výhoda. Plzeňský šestky, teď už se ale přerušovat bude. Brněnští fanoušci v Kajot aréně se zvedají a hlasitým pískutem dávají najevo to, co si myslí. Když rozhodčí vyloučili domácího Tomáše Svobodu za vrážení na mantinel. Pokud by tam bylo jenom tělo, bylo by to v pořádku, pravděpodobně rozhodčí odměnili dvouminutovým trestem to naskočení.